Pomocí zkušebního kufříku Prifrex si ukážeme, jak se chová zapalovací systém motorového vozidla v případě, že dojde k poruše kondenzátoru. Pomocí tohoto knoflíku ovládám rychlost otáčení motorku. Zde pod tímto sklíčkem uvidíme jiskry na odtrhu. Zde je vestavěný kondenzátor přímo v kufříku a po otočení tohoto knoflíku zapnu kondenzátor, který je v kotvě. Kotva je z Magdynama Bosch motocyklu Indian. V této části je vestavěný kondenzátor. Zde je kontrolní jiskřiště, na kterém uvidíme kvalitu jiskry po odpojení vestavěného, čili dobrého kondenzátoru a připojení kondenzátoru špatného, který je, jak jsem řekl, v tomto prostoru. Pro lepší demonstraci jsem tady připojil další kondenzátor, který potom připojím jenom rukou k této svorce a uvidíme, že ta kvalita té jiskry se znovu změní. Tak. Pustíme si elektrický proud. Toto je vestavěný kondenzátor ve zkoušečce, o kterém víme, že je v naprostém pořádku. Toto je kondenzátor v magnetce. Udělám menší vzdálenost na kontrolním jiskřišti. A teď připojím ještě pro lepší demonstraci. Nepřipojím. No a to je všechno.